vidět ostatní výťáků. Pozor, se můžete i přes aplikaci Rádia Vítky. Ze všechno. Za hodinu už to bude horší. Posuň se to takhle. Bez rukavice? No. Perfekt. Makáme, Ferrari, vole, za 3 vteřiny. Svěrka skurvená. Sedm, šest. Teď se nám to spálilo, vole, na plotně. Jo, to blíž, ale ty spálil telefon. Ještě mi těžší farol, nebo odlejem. Kvůli tobě. To se tam víme.